Zdraví, štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. Kolinko, že ty go, pardon. No, no, tak. Takový pofru, holky jsem se... Počkej, pojď já, počkej. No já jsem rychlejší. Porše. No ty ještě tam. Počkej. Kdo to ani rozkvětli, no. Počkej, kdo bude rychlejší. Počkej. Počkej, no máš tam svíčky do pás. Tady je. Teda ta máma je, vidíš, to nemá. Tak, jdem na to. Jarmíku, připravit, pozor, tak. Je. No. Pořádně, teď nedrpej, nebo to bude rozmazat. Tak dobrý? Jo, krásně, to teď mám. Dobrý už, hodna. Karina. Pojď. Hodna. Co to má? Uteč. No ty to říká fakt na ten stůl. Je, ty krásný doutík. Pojď na Mirku, pojď foukat. Tak. A foukni všechny svíčky na jednu. Dí. Musíš se nadechnout. Sedni. A najednou je všechny spouknout. Na jednu pořádně. Už je to. Krásně. No teda, ten je fakt